Zdar, Stajan, za vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Paladins. A my dneska než začneme, tak otevřeme si tady 9 čestek a potom si koupíme jednu tady tuhle. A jsem zvědavý, co nám z toho padne. Každopádně možná bychom mohli to, co nám padne, tak budeme hrát, tak se na to mrkneme. Doufám, že to nebude kesí. Tak. Hele, hnedka takhle ze startu pootvíráme. Nic. Počkej, jsou nějaké nové kartičky, nebo to bude na tu novou. Tak ukaž. Šup, další. Jo, na tu novou hnedka. Tak to si hnedka equipneme, pak se můžeme podívat, co to je za ženskou, protože nám přijde novýho hrdiny teďka. Rare, okay, alright, rare, yeah, it's getting there. Hele, rarovka, jasně. Hele, rarovka, pozice, tak super. Tak už to začíná aspoň to. Aspoň dostaneme něco. Jsem rád, že jsem si ty bedny nechal. Tak ukáž další. Nic. Tak. Další. Šup, pojď. Nic. Nepůjdu. Tak. Šup, zase duplicaty. Tak, další otevřem. Ty vole, nic. Samej duplicate. Tak, poslední dvě. Ha? Emote. Podíváme se, co to je potom. Tak, a další. Poslední. Jo. Tak ten už možná máme, ne? Tak, a teď to nejlepší. Pojď pořídit. A pojď. Něco dobrýho. Oh my god, it's an epic! Fuck. No. Dobře, no. Ježišmarja, no tak to jsem teda chtěl cokoliv jinakšího než teda... Ježišmarja. Tak ukáž. Co jsme dostali? Že tady jsme dostali nějakou tu pozici, ne? Toto? Ne, toto. Jo. Tak jo, ten emote, tohle to není špatný emote. A ještě něco jsme dostali, ne? Ještě něco jsme to dostali. MPV pozici, počkej, pojďme se na toho baka. Jo. No. Tak pecka na baka, epický skin, to jsem vůbec nechtěl. A ještě na něco jsme dostali, ne? Tu na makou, ne? Na tu novou jsme něco dostali? Jo. No. Ještě nepozývejte mě, já si vás když tak pozvu, kdybych chtěl. Tak, super. A jdeme na to teda. Takže play. Casual payload. A jdeme na to. Já úplně jsem doufal, že nám tam padne něco jinakšího. Hele. Clear all. No a přidali nový skin na Tyru. Počkej, kde je? Tady ten. A ten je jako dobrý. A doufal jsem trošku, že nám padne tady ten na ten skin na tu Tyru, když jsme to pouštěli. A uvidíme, na co půjdeme. No. Teďka bych chtěl jít za Kinesu asi. Kinesa. Uvidíme, jestli nás to pustí a uvidíme, za co budeme muset jít. No. Jinak možná bychom mohli vyzkoušet i tu novou. Co to umí? No to bude nějaký ten, ne? Nějaký sniper nebo něco, když vidím tu pušku. No uvidíme, to teďka budou hrát všichni, takže já si s tím zkusím zahrát za kamerou. A možná bychom mohli jít tady za tohohle Jarmila. Tak, já to tady pauznu a pustíme to zase, jakmile nám to najde hru. Tak, našlo nám to hru, takže jdeme mrknout. Jo, takže tady si všichni, jasně, to je jasný. Tak zkusíme za healera jít, zkusíme jít teďka za strom. Asi bychom mohli. Jo, a my nemáme tanka. Tak to zdaré zaši, jestli nemáme tanka, tak to já takhle nejdu. Kinesa je vybraná. No tak to já nechci jít za healera, tak to já půjdu takhle. Put the hat on, it's great. Aha. I like that hat.
Já, hoši, tak to ne, jako, tak půjdem za Viktora, no. Tak půjdem za Viktora, co je proti nám, Zastanová, Buck. No, a oni mají komplet, že? To jenom my jsme byli dementi a tady tenhle ten člověk to přivedl na poslední chvíli, jako. Nechápu, proč to dělají ty lidi. Tak, ukaž. Jo, ale to jsou takový začátečnický levely, mně přijde, tak zkusíme, snad bychom to mohli dát, i když nebudeme mít healera, což teda oni mají. Tak my budeme muset hold s Viktorem jít do toho jejich tanka, si myslím. Protože nic jinačího tady nemáme, uvidíme možná Kinesa. Jo, tady máme taky nějakou jako to, jo. Tady ani nemám na něho kartičky udělaný. Tak, hele, co oni tam měli? Takže si dáme tohle. Dáme si kill to heal a dáme si counterize. Tak. Jinak pořád máme Frostmounta. Toho jen tak něco nepředčí. Tak a frčíme. Get over the spawn doors right now. Tak šup. Tudy. Kama jde ta kachna. Máme vůbec na něm nějaký spray nebo nemáme? Nezjistíme. Máme. Tady dobře do mě. Já tam mám zeď. A dobře mě dala. Dívá se, musím se počkat. No, já jsem neměl kam zoubnout. Dobře to udělala. Ale damage dostala dobrý. Jo, už to táhnou, no. Jo, to je ta nová. OK, já si musím vzpomenout, co tady je, já jsem za něho strašně dlouho nehrál. Fkem se běhá, Kvčkem, jasně. Musím používat to běhání, no. Tak, byl bug, pěkně. Tak. Tady máš. My nemáme toho healera, že? No tak za Viktora to nebude dobrý úplně teď. Tyhle, tady je nějaká dobrá. Tyhle, dobře nás vysmažili. Dobře nás vysmažili. Tak, jdem se mrknout tady z vrchu. Tyhle, co to bylo teď? No dobrý, aspoň ji zabila, ta naše. Docela to má za gigantickou pistoli. Jako. Ale tak to nebude nic pro mě, tady tenhle ten hrdina, jak se koukám. Tak, mrtvej. No a teď jdeme dolů, jdeme to tam pořešit malinko. Tak, ukáž. Tak, trošku to tam. Tak, ten je kde. Pořešte ho. Na támhle. Tyve, ti prochází jak nůž máslo, tady ti letí sem. To není dobrý. Ten drak má málo vzadu. Triple kill. Dobře, já. Tak jsem to zandal, na to jak jsem celou dobu hrál prd, tak teď to bylo docela fajn. Počkej, to je naša, proč to dělá? Tyhle, proč oni se tady... Oni se tady budou fajtit prostě, tady za rohem. Nice. Tak, 4 minuty to stejně neudržíme, takže... Toho healera je potřeba zabít. Drak. A pojď. Zabijte ho. You are not welcome here. Těma, on jde po mně, ne, drak. Já, fuj. Tak to bylo bonus teda. Pojď, rychle respawn. Dobře, ta naša. Snad to udržíme, no. Pojď, tamhle na vrchu je ta.
Nice. Tady máš pěknou otvírací. Tam toho healera prostě je potřeba zabít. Drak. Drak, aby se mohli dát dolů. Pojď, pojď, pojď. Nice. Možná by se mohli změnit trošku pozici. Aby tam po nás hnedka nešli. Tady máš granát, ty pytle. Tak. Zatím to netáhnou, ale ještě mají 2 minuty času, jako to je strašně moc. Tak. Pojď. Ten je úplně prd, ten drak. A už to táhnou, ne? Už to táhnou, no. To byla tady na vrchu, to jsem si vůbec nevšiml. Jsem tak trošku doufal, že ta naša Kinesa aby tam mohla zapožadovat. A nic. Ale dobře, ne, vybili nás, už to táhnou. To už je konec, to už je konec. To už je konec. Ještě dáme nějaký ten. Ještě dáme nějaký damage. No, tak to nic moc. Heaven, Wrecker, kill to heal. Uff, no jo, tak teď uvidíme, no. Máme 9-5 za Viktora, to je dost trapný. Teďka bychom to mohli malinko rozjet. Uvidíme, no. Tam je blbý, že oni mají prostě toho, že oni mají toho healera, my ne. A tak nevadí, jedna prohra nic nedělá. Co ona má, fuchtle. Chronos a tohleto, co má ten jejich? Jsem si ani nevybral. Kde je tady ten? Chronos a Heaven. Jo, půjdeme na Maldambu, no. Já to zkusím oběhnout teďka. Blbý je to, že ten borec si toho tanka vzal tak na poslední chvíli, prostě si myšlím nic moc dělat, no. Pojď, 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 zabij ho, zabij ho, zabij ho, zabij ho. Tak mám. Ty vole, ona je většině vyhealovaná prostě. Bachni ho malý koupe. Ona je většině vyhealovaná, fuchtle. Jdem, zkusíme tu Maldambu vyhantit. Jo, to je přesně ono. Tak, dobře. Tak. Tak, pojď, pojď, pojď. Dobře. Dobře, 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 dobře. Pojď táhnem, táhnem. Máme málo času. Musíme narychlo. Bak. Bak. Oni jsou tady všichni. Oni jsou tady všichni. No, pěkně vyhylovala tam ale tam bazám. Taky nesá vůbec nechápu, proč tam vleze jako. Blbka. Tak běžíme, zkusíme to trošku zandat. Půjdeme jim dozad. Bachno málo. Nebo respektive nic, no. Tyva, tam jsou všichni prostě. Zkusíme to ještě proběhnout, zkusíme jim víc dozad. Máme zase ten, super, budeme mít ultinu. Tak doufáme, tam budou všichni. Nice. Tak pojď doběhnem tam. Nice. Tak, to neměl jak udílovat vůbec. Ty vole. Nice. Pojď, pojď, pojď. Drak. Zabijte toho draka. Super, super, super. Ty vole, tam za šutrem zašitej tupec. Tak, musíme rychle, aby jsme měli zase ultimu. Tak. Ignora. Jsem hodil na prd. Nevadí, táhni, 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 táhni. Máme 2 minuty. Tak. Kde jsme? Pojď, tady to zabijem, to zabijem, to zabijem, to zabijem. Já, teď mě zabil drak. Nevadí, pojď, taháme to, taháme to.
Jo, za Viktora úplně takový bída skóre, pojď. Hele, potřebujeme, ještě, počkej, já si ještě koupím a koupíme si další, já jsem si koupil v Wrecker, já jsem debil. Ale dobře, ještě to táhnem, ještě máme, dobře. Tak ten to teďka vyndal. Tak. Ta má teďka ultinu. Pojď, tady máš granát. Nice. Pojď, to doběhnem. Pojď. Nice. Bez ultiny. Pak ultina nevadí. Dobře, Inora. Pojď, to je skoro mrtvá. Tak, pojď. Šup. Nice, to dotáhnem. Super. Fuj. Tak to jsem netušil teda, doufám, že budu mít top play za ten triple kill. Jo, je tam. Koukejte, tak to bylo dobrý. Na ultinu, ale dobrý. Ne, tady. Ne, to bylo tady, ne. Na tu ultinu, jo. Tady jsem dostal ultinu. Tam, na draka. Jsem chtěl dát ultinu zrovna a dostal bídu. Fuj. Tak ukaž. Na šup. Jo, ty bude, bez demice ale nebyl, čověče. To nevadí, ale vyhráli jsme to, to je důležitý. Fuh. Ukaž, kolik jsem měl. Nic moc. Dobrý, dějte, já to tady stopnu, najdeme další hru a uvidíme se za chviličku. Tak, máme tady další hru. Mrkneme na to, kam nás to hodí, nebo s čím nás to tam dá. No dělej, přijmi to, kámo. Pick the OP one. Tak, a já zkusím Kinesu teď. Kinesa. Tak, a budeme potřebovat tanka. Nebo healera, tanka máme, healera. Uf, je to damage, protože musím hrát ještě jednu hru za damagera, takže zkusíme, snad se nám zadaří, no. Snad tam něco rozdáme, uvidíme, jak dostaneme mapu. Ta by se měly byla ta, co jsme měli teď. Tak, šup, pojď. Uvidíme, no, tak jednu výhru máme, tak teďka, když to pro... Ježíš, ale proti nám teda nejsou úplně jako ideální soupeři. I když Viktor, Jinx, Androxus, ten nebyl bej, o to se bude muset postarat ta naše Mívy. A uvidíme, co tady je, no, jestli něco předvede nebo nepředvede, já nevím, já jsem viděl ten její kanon a žádná je Frostbite Cavern, no, tak to zrovna úplně není ta ideální mapa, co jsem chtěl. Ale uvidíme, snad si budeme prvně táhnout, tak by to mohlo být v pohodě. Jenom, že oni mají toho Androxusa a toho Androxusa mají dobrýho a Viktora mají taky dobrýho, Raky se mají bez toho. No. Uvidíme, kam nás to hodí. Man or woman, young or old, my sights are steady and my trigger cold. No, tak tady asi nebudeme dobří. Tak, hele, co si dáme? Určitě... si dáme kill to heal. Co je tady tohleto? Ne. Tohleto. A... asi tohle. Tak jako vždycky prostě. Tak, máme tady nějaký ten? Nemáme tady skin. Tady potom bude dobrý, až my budeme bránit. Tak, hele, kvěčkem nesmím zapomínat házet ty zpomalováky. Ale tady nás určitě bude někdo čekat, to nemůžeme vylíst jako na první dobrou. Tamhle Androxus. Ten je tady hnedka. Jasně. Dobře. Taky. Je tady někdo? Tady je. Tak pojď, vylez. Ty vole, já jsem křivej. Je tam. Nice. Tak. Takhle. My se snažili projít. Počkáme si, kdyby šel někdo zezadu. Půjde, nepůjde? Asi nepůjde. Dobře. Nice.
toho vyndali dobře. Tak. Počkám, tady jestli nám někdo nevyleze. Asi nevyleze. Tamhle taky klid. Počkej. Taky nic. Ok, musíme jít někam, kde budeme víc to. Víc užiteční. Tady bychom mohli být trošku užiteční. Pojď. Ty vole, ten mi jde dozad. Tak tam mě teďka zabila, ta vykoukla dobře tam. Počkej, já se zkusím vyteleportit někam na vrch. Abych byl týmu malinko prospěšnější. Nice. Tohle bylo dobrý. Ty vole, tam je chudák sám. Tady se zkusíme přidat sem. Teď se to táhnou zpátky, proč to táhnou zpátky? Tak počkej. Fko, to je ončo. Tady si je zpomalíme, kdyby náhodou. Ty vole, co to je za zvuky? Nice. Kde? On mi zmizel, tamhle proběhne mě? Tamhle mi proběhne nebo ne? Dobrý, tam už to táhnou, takže to je pohoda. Ty vole, netrefím ho prostě. Dobře. Tak. Zkusíme se tamhle na vrch někam teleportit. Nice. Tamhle ji vidět. Nic, co tamhle dole. Tamhle byl vidět, ne? Jo. Ale dostal nahitováno. Jo, on tam střílel vyloženě po mně, jo. Tak to je strach. Počkej, dáme si tady tohle. Dáme si ještě counterize. Tak, já mám ultinu. A to zkusíme tam vyultit, no, teďka malinko. Nice. Tam jsme něco zandali. Tak pojď. Já nemůžu jít úplně takhle, aby byl vidět. Nice. Healer. Nevidím. Kde? Kde bude? Slyším kroky. Já sakra. No ale máme tu ultinu, takže tam kde jsme teďka, tam to zkusíme na ultit, já půjdu ještě tamhle na vrch potom. To je blbý, no. Teďka nás tam vyndali. Ale máme 96%, to je docela fajn. Tak, zabitého blbce. Dotáhnu to, to je na 100%, je to jasný. Super. Fuj. Ani tu ultinu jsme nepoužili. Tak, teď oni budou mít docela málo času. Na to nám to tady znepříjemňovat. Chronos asi potřebuji kill to heal. A běžíme. Tak a jsem zvědav, jestli se nám zadaří tady něco předvíst. Jo, taky nesu jsem strašně dlouho nehrál. Hele, tady nevím, jestli to ještě jde.
Jde to nebo ne? Ne, už to nejde. Už to fixli. Tam navrch se šlo teleportnout. Kraše, to zkusíme to ještě jednou. Máme to. Jde to. Je. A tady je vidět sem, že jo? 5, 4, 3, 2, 1. Tak, tady rozdělíme nějaký damage. Defend the payload. Mají teďka málo času relativně. Enemy killing spree. A tak tohle jsme nějakou chvilku podrželi. Ah, tak tam jedala teďka teda. Kolik máme na tom? 15-4, to není špatný úplně. Tak tady je blbý teďka, že oni mají hodně těch flankerů, no. Tak zkusíme to Makoe offline, nebo co? To by nebylo úplně dobrý. Tak, a my to zkusíme docela na dálku. Vstřelí ho nebo ne? Tak to bylo blbý. To bylo blbý. Tam jsem měl dobrou pozici celkem. Tam jsem neměl vylízat vůbec, tam jsem měl zůstat. No, a máme Makou offline prostě, tak to je jako docela naprt, no. Počkat, a já už zkusím být ale zalezlej asi tady. Jo. Jaj, tak tam mi vyndala dobře. Ty vole, proč tam Makoe je offline prostě? To mě vysvětlíte někdo. Ty vole, dobře dostávají jako kopec, ale... Ty vole, ta Makoe mě teda jako sere s trošičku s prominutím. To pojď vylez. No, tak to je blbý, no. Blbý je, že nám tam přistál ten tank, prostě. To už dotáhli, no. Takže kvůli tomu, že Makoe prostě hnus, tak mi nic, no. Nedá se nic dělat. Top play Androxus, tak ukaž, co zpředved, kámo. Tohle se ani nekoupil, ne? Jasně. Mívy na chatou, no. Tak to nic moc. Jaj. Tak ukaž, vyhodnocení. Tohle berem. Kolik jsme měli damage? Kolik jsme měli damage? Ukaž, ukaž. 39, no. Nic moc. Nic moc, nic moc. Dobrý, dívejte, já už to tady ukončím, no a my se uvidíme v dalších dílech, takže mějte se, zatím zdarec.